Teď čau lidi, jmenuji se Steve.cz a vítám vás u prvního easter eggu, který to budu točit. Z her easter eggy možná. A začneme tedy hru Mafie 2, teda 1. No a jako první easter egg ukážeme Autobot Trove. Což je, to nejde prostě najít, normálně to bylo, že to jede někde. Takže pojedete na tento most do Santaly Islandu, který jako vede do Santaly Islandu. Nyní pojedete. A tohle můžete udělat takovou věž. Tak k ní přijedete. Nějak normálně. Vstoupíte z auta. A střelíte do tohoto okna. Vidíte, že nás zase obrazovka. No a teď zase nastoupíme do auta. A pojedeme ze Santaly Islandu až do Downtown. No, nebo mostu do Downtown. Budu mít to auto, tak to je o milionkrát rychlejší než všechny auto tady. Ty! O, dobrý drift takovým starým autem. S tím starým autem takový drift. Pičo. Je mé oblíbená. A já tam dám asi do hudbu. Víte co, já stejně nastavím jenom audio, music, tam se to na nulu. Takže stejně tam jedu dobře. To je jedno. Tak stejně tam dám asi písničku nějakou. Než je tak. Jo, jedu dobře. Tak, jak jsem se střelil do toho okna, tak jak zase obrazovka, tak to auto už se tam objevilo. Tak jdem na to. A tady je bouračka. Ano, už vidíme tady ten barák. Tak a tady zajedeme jenom za ten most. Hej, si klidně můžete zaparkovat. Jo, takhle tady. Vstoupíte. Tady budete. Budete tam mít auto Poutrover. Vidíte? Když tam pojedete normálně, tak to auto tam nebude. Takže my se tam k němu doběhneme. Jinak samozřejmě nejde změnit barva. Jo. Jo, je to Trover. No, a máte tady to auto. Je to nový, je rychlý jak prase. Já myslím, že na hře, já myslím, že na pár minut vás to zabavit může. No, tak si to můžete jít dokola. Já mám prostě rychlé auto. Prostě já nejrychlejší a tady jsem jako bych mafie jedničky. Nebo aspoň z těch nejrychlejší. Co to je, že to už projíždě, tak co to. Takže já doufám, že se vám tento easter egg líbil. Pokud ano, nezapomeňte zanechat na tomto videu like, odběr, pokud mě ještě nemáte. A já se tady budu těšit u dalšího easter eggu z další hry. Takže se mějte hezky. A čusík! Ještě si to auto zničíme. Tak čus.